Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 74, 56, 60, 11, 44, 21, 19, 39, 69, 33, 31, 20, 64, 78, 65, 66, 50, 17, 47 a číslo 35. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 8, 3, 0, 5 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.